Ahoj, zase u dalšího videa. Ano. Mám tady velice. Velice. Jednu věc, kterou by se vám chtěl ukázat, kterou jsem si já koupil, a je to Merkus. Je to Merkus a je to Martin tajný deník. Ano, víte. To je mé a tohle je jeden. Jo? Takže já jdu rychle otevřít. A já jsem ani dovnitř nekoukal. Ani jsem tady neotevřel. Furt zabavený. A musím říct, že když jsem to... Já jsem si říkal, že nic není. Takový nějak, usnul tak nějak. A já vím to. A ty jsem si... Právě musím otestovat. Vyzkoušet, udělat unboxing. Použijeme na mém kanálu. Ano, unboxing game. Hej, ale to je můj prý unboxing. Můj prý to můj i prý, tisíc unboxing. Takže já to zase musím pořídit. Tak, takhle to máme. Je to výdaje, jo. Beru. OK. Pojádám toto. Myslím si, že to je nějaký velký, ale teď to, co já jsem nabil, tak jde tam. Je to, co jsem nabil. Dobře. Takže. Já jsem první, co tam je. Je prostě tohle. A vypadá to jako prostě kartičky. Jo. Tady máme logo tři jako co mám. Samozřejmě logo Berušky. Moje dubinčenk. Dva. Pak tu máme samozřejmě Berušku. Pak tu mám... nevím to šlo, tak to je majet. Z druhé strany můžeme něco napsat. A potom tu máme... pařížskou Eiffelovku. Z druhé strany můžeme taky něco napsat. No, že z každé strany můžeme něco napsat. Je slyka, šel je opnout. Jo, Beruša, napsaní. Šel, máme velkou Berušku a zde máme majonet. Pěkný. Tohle někam dám. Tohle jsem. A nějak to vypůvalo, hodině. Deník. No, to je tak, že já jsem mě pojil, že no, mají net, ale já, jo. Rozumím se, to schomí. Já vám to chvíli ukážu. Jo, si dáfila věž, pikatství, jo, co se užili. Se to točím, se přijím. Jo, tohle je vypadá nějaký pěkný karty. Wow. Takže tady je to. Jo, to je zase Eiffelovka, z listy je zase Beruška. Maja, já to jsem už ukázal, ale nedá ještě blízko. Jo. Fontu bez fans, jo. No, já se mám. Opět mají pingua. Oh, tady je pokoj, cože? Mají v pokoji svým. Ne, a tady je ten pokoj se zadu. Wow, tady je tiky. Můžu šetřit, co ještě.
Não bruxa, às vezes é tiki. Uau. Deixa eu ver meirinho. Até um gerente a mal. Eu vou bruxa. Tem pessoas de direito. Eu sou. Zou. Bruxa. Uau. Será que tem nome? Tá. Mas, mamãe. Mas, eu tô. Tô. Até me sinto um. Ti. Nexo, não sei parar, eu sou ti. Ti. Tá. Schmetz, ma dei. Wow, ma dei. Kassam bischu. Jo, ma dei. Jak se to používá, jo? Jak se k ničemu používá? Myslím, že Uky, tak to jsem nečekal. Fakt jsem to nečekal. A zase tady máme ještě pěkný náhled. No. Myška, majné, praktiky. No. Se jim dopadá velice dobře. Jo, pak má tady si fixu. Jo, máme. Ok, má teďka 2 minuty. Ty čtyři, tady jsou další. Jo, stickers. Jo. Pěkný. Nejpěknější. Stickers. Zde je ta fila. Těch 30 je tohle v ústě 2. Nejvyšší lépky. Tak. Máme zase fixu. Tohle je taková jako hodně podobná to, co se podává na kusu. To je taková červená. Asi. Myslím, že jsem nedanžová. OK. Okay, ale jsme na moc. Tady jsou ještě 2 fixy. Červená. Černá. A samotný. Ej. Zjistil jsem to jedno. Jo. První. No. Prostě. Jo. Majen s Idienem, jo. Majen i bavě můžete se vystříhnout Idiena. Wow. Musím říct, že se mi tohle strašně povedlo. Spáříš tam dva. Zase si můžete vystříhnout, tam máte tuhle, to je špatný design toho koncertního. Jo, a tohle je idiom, to potom letí ve dveří, tak. Zatím se mi to líbí. Jako, docela to nedává. A tady dokonce i bylo i. Jo, tady to. Tohle se mi to líbí. A se budu používat asi nejvíc. Tomorrow is so